psalo mi dost lidí, to bych neukázal postup, jak vyrobit na páječku pro včely. Video jsem chtěl točit venku, ale fouká tam takový vítr, že bychom toho asi moc neslyšeli. To je jednoduché, já používám 4-litrovou sklenici od okurek. Já myslím, že velice dobře mi posloužila i malá sedmička. Pro nějakou menší napáječku. Potom budeme potřebovat misku pod květináč. Houbové utěrky, určitě znáte, z kuchyní používáte. Sava je vyrobena z celulózy, takže je to přírodní materiál. 3 kusy mi tady v Albertovi stály 30 korun, levná záležitost. Do sklenice nalijí vodu. Nebudu ji nalívat plnou. Na takové to, na tu demonstraci teďka stačí trošku. Vodu můžete lehce osolit. Dává se půl lžičky kávové na 10 litrů vody. Víc určitě nedávajte. Včeličky upřednostňují takhle osolenou vodu před vodou čistou. Oni mají rádi minerály a takhle dostupná je ta sůl. Na sklenici položím houbičku. Na houbičku položím misku. Teď to obrátím. Pokud je houbička suchá, můžu trošičku takhle pohyby do stran, uvolnit trošku vody, aby houbička nasála. A už tuhle chvíli by byla funkční. Včeličky by létaly na ní, sály by vodu, všechno bylo v pořádku. Pokud to chceme mít trošičku hezčí, můžeme to vylepšit nějakým třeba mechem. Mech vodu nasaje, včelička na mech bude přistávat, bude v bezpečí, nemůže se topit. No, se nebudu to zdobit celé. Mám to sem. Mě ten mech vítr neodvál. Třeba zrovna dneska v takovém počasí by se to mohlo stát, tak to můžete zatížit takhle různě kamínkama. Hnedka na poprvé, když je ten mech ještě suchý, můžete toto prolít trošku vody, ať se rychle nasaje. Nějak ze zkušeností, tak, to je dobře hánět. Ze zkušeností můžu říct, že ta 4-litrová sklenice vydrží na včelnici zhruba týden. To je vše.